Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z alfa verze Heroes of the Storm. Vybereme si talent a začneme. Sharpened Blades, Impelling Blade, jo, to se mi líbí. Půjdeme asi... Půjdeme asi sem. Tak. Wow. Pojďme na střed, zabereme tady tady tu v podstatě takový bod, díky kterému se nám odhalí část mapy a je tady neviditelná nějaká nová, nebo to je ten protosák to je. Tak si na někoho skočíme. Tady na valu, ta je taková slabá. Au, rychle pryč. Rychle pryč. Zase na koníka a jedeme. Jsme na mapě, kde se sbírají dublony. Takže budeme muset sbírat zlaťáky. Pojď sem, ty parchante. Tak. Kam pak zmizel tamhle? Pojďme rychle sem, vezmeme to. Vemte dublony. Rychle vemte dublony. Wow, parchanti mi je vzali, dva. Rychle pryč. Ty dublony můžete sbírat buď to z těch truhel, které jsme viděli. A nebo jsou tady kempy, které se ještě nespondly. Takže z těch kempů se to dá také sbírat. Ale nějak zaostáváme ve zkušenostech, protože se moc soustředíme tady na souboje s jednotlivými nepřátelskými hrdiny a to je docela zatím nějakým způsobem neužitečné pro náš tým, protože jsme nikoho nebyli schopni snad ani... Jo, byli, Valu jsme teďka zabili. Rychle pryč. Je tam nepřátelská Kerrigan, ale je tady i Asmodan. Teď se to nějak nehrázně seklo, co to bylo. Pojď sem ke mně. Šípni. Co se to seká? To je neuvěřitelný. Co to je? Zabili jsme ji aspoň. Vypadá, že ne, což je docela jako dost blbý, no. Tohle. Ne. Basic Attack Leaves, jasně, to se mi líbí, to mám rád. Tady jsou pak ty kempy, kde se dají sbírat další dublóny. Tak pojďme se pokusit nějaký zabrat. A tady je parchant. To se nám povede. Jsme mu ho vyžrali. A pokusíme se mu vyžrat i tenhle kemp. Ne, dobrý. On ho nebere. Tak to nevadí. Hele, tady... Jdeš za ním? Jdeš za Muradinem naším? Nejdeš? Tak nic. No nějak se to... Podivně seká. Ty zemřeš. Já možná taky. Au. Opět jsem ztratil dublony, to je skvělý, no. Takhle se to nehraje, prosím. Už mají první salvu. Ty dublony pak tady musíte odevzdat pirátovi. Přesně tomuhle. Který za dostatečný úplatek zařídí menší salvu na nepřátelská opevnění.
A vzhledem tomu, že protivníci nazbírali dublony rychleji, nebo spíše rychleji odevzdali než my, tak získali první salvu. A zdá se jako, že náš tým nějak nereaguje na, no konečně, ale běžte dolů, tady to jako zvládám docela. Tak, pánové, pojď sem, jdeme. Two Zerlings. Tebe si podám, ty parfante. Nepodám. A nevadí. Au, au, rychle pryč. Rychle pryč. Tady už nám sebrali i ten. Tohle z toho fontánu. To by chtělo. Tak šup. Au. Tak a máš to, ty šmejde. Jo, přesně tak. Proto já jsem ta pěkná královna. Akorát máme strašně málo života a fontána je na cooldownu, takže se budeme muset teleportovat. No, vpravo dole vidíte stav dublónů. Při každý salvě se zvedne ten počet, který musíte zaplatit. O dva, myslím. Protože teď je 12, pak bude 14, to vím určitě, jestli pak bude 16, to uvidíme, ale myslím, že jo. A no, a my bychom taky už měli něco odezdat, teda konkrétně já bych prosil jako pomoc trochu, zkusím odezdat 6 dublonů, jestli mě někdo nezabije. Škoda, že se to neodezdává po jednom, že bych odezdal aspoň část. Ale aspoň se mi povedlo odezdat 2, tady myslím, že by měl být ten camp. Jo, výborně, Kerrigan zabijeme, výborně, pojď sem, jo, tebe taky, jo. Maelstrom, a pojďme ještě zničit tady tenhle camp, zase sekty, co to je? To mě nějak zlobí teda. Tady je neviditelný parchant, ale jdu na něj, to je šmejt. A on mě dostal do nějakého tady ničeho. Odezdáme dublony a budeme mít salvu. Tu salvu nemůžete ovládat a bude náhodně vypálena. Výborně. Pirát dostal za placíno a můžeme. Půjdeme asi tady s Anubarakem, protože má docela dost dublonů a bylo by dobrý s ním zůstat. No. Jakože... Ne, to jsem nechtěl, blbý tlačítko. ale jako výborně, vyrovnali jsme levely, už je to 11 na 11, takže super. Musíme hlídat našeho Anubaraka, protože s těma dublónama, on je docela chudák zranitelný, nebo není zranitelný nějak, že by ho to debufflo. Ale prostě když ho zabijou, tak bude mít tým hodně dublonů. Takže to je docela blbý, no. A pryč. Už po nás střílí. A už sem někdo jde. Bacha, tady je danger. Tady někdo vyjde určitě. Co? Nevyjde, ale odpálili další salvu dublonů. A. Au. Pojď. Au. Kde jsem? Tam jsem. A výborně. Přátelská Kerrigan mě ale docela drtí. Asi si snížím detaily, protože v těch obrovských bitkách je to trošku nepřehledný. Wow, ty nás docela vydrtili. Au. Pojď. To asi nepřežiju, ale stejně bych to nepřežil, protože tady nic není, co by mě ochránilo. Hlavně ať uteče ten náš Anubarak, protože s jeho dublonama
máme aspoň trochu šanci. To je ukecanej pirát, tohle, to je hrozný. Strašně ukecanej pirát. Choose a talent, ability, power, sprint, nechci, activate, reset, cooldowns. Ravage, jasně. Pojďme. Získali jsme nějaký dublony, musíme rychle do bitvy, ale už zase prohráváme. My pokud nemáme dobrou konstelaci těch soubojů, tak prostě nedáváme ty s těma hrdinama. Pojď sem. Chcípni, tak. Vemte ten dublon. Pojďte ho odevzdat. Jdeme je tady ochránit, protože tady je ten ještě parchant. Nikam nejdeš, zemřeš. Zemřeš, nezemře. Kde se tam vzali dva další? Dva další se tam vzali odnikať, ani nevím odkať. A trochu nás pocuchali. No. Co mi trochu vadí teda, je, že ta hra je moc blízko. Ta kamera je moc blízko toho dění, no. To je škoda. To je opravdu... Dokázal bych si to představit trošku výš, no. A nebo aspoň si to nastavit nějak, no. No, ne. Ach jo. No jo, musí zemřít, no, ale co naděláte, no. Hele, já se pokusím na ní... Už jsem na cestě, kámo. Pojď sem. Hele, na tu ser, já jdu na tu... Já jdu na tuhle šmejtku. Pojď sem, ty šmejda. Ultimátku kvůli tobě zapnu. A mám dva. To je hrozná ta ultimátka, ona je docela ničivá, ale... Pfu, dvě minuty cooldown. To je docela blbý, no. Tady zkusíme sebrat tenhle kemp na dublon. Já mám 8 dublonů, kde jsem to sebral? Ona měla asi hodně, sakra, jsem si ani nevšim. Pojďte mě krýt, hoši, pojďte mě krýt. Rychle. Jdu. Hlavně, ať mě nikdo nezabije, proboha. Cestou. 8 dublonů, to je 11, ještě jeden chybí. To jsou takový záseky vždycky čas od času. Increase size, jasně. Ještě jeden, tady je ještě jeden kemp. Pojďme rychle na tenhle kemp. Zatím se držíme, je to vyrovnaný 16-16. Tak to je fajn. Ono... Heroes of the Storm není tak úplně jednoznačný, jak možná u některých her jiných. Protože... I když to vypadá, že prohráváte, tak můžete dost snadno vyhrát ve výsledku. Není to tak, jako že by vaše vedení nemělo žádný smysl. Pojď sem, se netrefím do ní. Ty pojď sem. Mě zachytil! Co? Aha, ty jsi tam taky chytla. Ne, nechytla, to je sekanec. Wow. Sakryš. Zastavíme je. Tak. Na fontánku. A půjdeme zase zpátky. Ty chcípni. Tak. Ty taky. Tyhle ty miniony, který on vyvolává, tak oni mají časový omezení, takže oni nevydržej věčně. Ultimátka! Potasán! A je to hrozný bordel v tom teda. Chcípni! Triple kill.
Kolik máme? 13-4. To nejsou úplně vaše fragy, jakože byste je pozabíjeli vy sami, ale je to spíš... Je to spíš teda to, že jste byli poblíž v momentě, kdy se to stalo. Tady máš ještě jeden dublon. Vem ho! Vem ho! Je to teda... Jo, 4 jsme ji zabili. Dobrý, super. A dneska jsme poskočili o level, to je paráda. Akorát teda ten můj... To trvá docela dlouho, ta smrt. Jsem umřel teda 5x, to je až moc. Týmy jsou vyrovnaný, což je super. Rychle to využijte té příležitosti a naberte dublony a rychle odpalte to. No nemáme dost, máme dost. Kolik má? 1, 4, 5 a 9, ty kla. Jsem ještě mrtvej, co? Tak, no, to už je pozdě. Krát jsem nevěděl, jak to vypnout. Tady vezmeme asi... Hele, kemp. Jdu tam. Jdu tam, neboj se. Jo, jsem tady. Hezky to pokosíme. Kerrigan, nevím, Kerrigan je zatím asi jeden z nejlepších hrdinů, kterýho jsem hrál v Heroes of the Storm. A že jsem jich moc nehrál teda. Jsem hrál asi tak 5. Ne, tak teďka nová rotace oproti tomu minulým... A, tady je neviditelný, vidíte ho? Parchant. Oproti minulýmu, hele, jak na něj jde? Má totiž ten náš, má 6. Jenže on nevidí, že já jdu za ním. A mě někdo vychytal! Fail. Dělejte, máme level navíc. Zapte je. I když... Sek, dobrý. Pojďme mimo obraz. Nic se neděje. Ono vlastně to nemá vůbec žádný vliv na to, jestli máme level. No i když možná na nějaký útoky asi jo, ono se to bude procentuálně nějak zvyšovat. Ale vlastně ty talenty dostáváte snad každý co 3 levely, myslím, že tak nějak. Takže to je důležitý. Tady by bylo třeba zabít tyhle ty parchanty. A měli bychom si taky zabrat nějaký naše, ty siege campy, nebo tady zrovna ten siege camp, plus by byl dobrý zkusit tenhle bruiser camp. Ale tady jeden na dublony a jdeme, tak já zaberu tady ten siege camp, ten je docela, jako není nějak extra silný, ale hodí se, že jo, proč ne? Pojď sem, kam jdeš? Jo, ty to jdeš to. Tak, zabereme to. Já mám zerlingy, on má tady nějaký brouky, tak to se k sobě hodíme. Tak, super. A je, oni dali dublony. Pojď sem, ty šmejde. No, hele, jdeme na něj. Zkusíme ho zabít. Ne? Tak ne, ale musíme ochránit Anubaraka, protože ten má zlaťáků, teda dublonů. Hlavně se zase někde nezapomenout s kamerou a nenechat se zabít. Hele, tady se to spawnne, tak dobrý. Dole zabijeme, tak. Hele, pozdě. Au, ježiš, nech mě bejt. Ty hnusáků. Tak. Hele, odezdali jste ty dublony? Já mám 3, to je 14, tak ještě potřebujeme 2. Tá, rychle pryč. A. Jo, jako dobrý, no, tak vždycky se tam parchanti vyrojí z ničeho nic, tak. Ach jo. Co to je? Jo, vylepšení ultimátky, poslední talent na 20. úrovni. Jako hrál jsem jednu hru, kdy jsem se dostal na nějakou, co to bylo, 24. úroveň nebo 23. nebo něco takového toho týmu. A to už se pak strašně táhne, ty hry v Heroes of the Storm jsou rychlí. Jsou rychlí a většinou, já nevím, stává se třeba, že jsou za 10 minut i hotový, jo, pokud máte teda fakt blbej tým, nebo fakt hodně dobrý tým. To už záleží, na který straně stojíte, no.
Hele, já půjdu, no, za 14 sekund. Za 14 sekund tam budu, tak ti pomůžu. Co můžeme zabrat, co můžeme zabrat? Nic, tady tohle s tosíčkem. Ale tady bude třeba asi zničit tohle. Takže jdeme. Jdeme to tady vyčistit trochu. Ultimátku asi zapínat kvůli tomu nebudu. Spíš to tady... Hele, nech nám naši věž, ty. To se nedělá. Tohle by taky mělo něco udělat, že jo? Tak. Tyhle zabijeme. Tak, je tady fontánka, tak si vyléčíme. Zabereme Mercenary Camp. Tak. Opravdu je důležitý prostě plnit ty úkoly, teda v tomhle případě to sbírání těch dublonů, zabírat ty mercenary campy, jak je to možný. Hele, tady to je nějaký parchant, co tady jde. Zabírat ty mercenary campy a... pak máte daleko větší šanci vyhrát, jo? Pokud máte tým, který to neplní, tak to jako smůla. To vám nezávidím. Takže takových týmů je teda. Takových hráčů, kteří to jaksi nepochopili, že teda... Tady je ten... On je tady ten parchant, ne? Jo, jdu, chle, čekej. Já si tady naberu dublóny. Nebyl tady. Kde jsou ty všichni? Jo, oni jsou všichni mrtví naši. Dobrý, no, tak já se tady někde plahočím. Oni jsou dva jejich mrtví, takže kde je? Ten parchant je živej, no, tak ten protosák. Tak. Dobrý, no, tak to vypadá dobře. Já se nikam nechci hrnout teďka do boje, protože... Mě stejně zabili hnedka. Bych chtělo spíš tady někde zabrat něco, nějaký kemp. A dublony už si necháme. Zabereme tohle. Zabereme síčkem, ten se nám bude hodit. Protože tady... Ta Kerrigan má úplně skvělý ten základní útok, protože to kosí všechny v okolí. Když si to teda dáte do talentu, no. Je, ty jsi mi ho odsunul. Takže... Na ty talenty určitě jsou tak nějaký návody a ty guides a kdy vám řeknou, co je nejlepší, ale ježišpane, kdo to má číst, že všechno, furt co je nejlepší. Nejlepší je to, co vás baví přece, ne? To je nejlepší. Ne to, co někdo říká, že má nejlepší statistiky. To bolelo, že jo. Hele, braňte mě. Please. Ne! Potřebuju pomoc. To jsem se netrefil. Pojď sem, ty šmejde. Dobrý, hele, braňte mě. Jestli tady přijde ten protosák. Dobrý. Máme super tým aspoň. Aspoň máme super tým, který chápe, co a jak. Hele, tohle si musíme podat. Ne, nepřeskočím. Pojď sem, ty šmejde. Výborně. Pryč. Jo, Muradin to možná to. Well,
To jsem vyplejtval. Zbytečně úplně. Bláho, jo, on byl za mnou celou dobu, ten šmejk. A ztratil jsem 5 zlaťáků, dobrý no. To je teda fakt super. No máte aspoň dobrou představu o tom, jak probíhá vyrovnaný zápas. Vyrovnaná hra. Teda až na to sekání, no to je blbý, to mě štve. Mám se na to asi taky nekouká dobře zrovna. Jsme mrtví, většina našeho týmu, oni zaberou truhly a odpálejí další salvu, která už půjde sem asi a sem. Tím pádem se mi otevře cesta na naši pevnost. Teda tu cestu, jak už mají dávno otevřenou. No. Tohle to můžou v pohodě obejít. To je trošku zbytečný tady. To je blízko, ale tak když půjdou útočit z téhle strany, tak bez problémů. Ale pojďme zabrat ten síčkem tady. Pojďme zabrat Siege Camp a Bruiser Camp a... No jasně, že tam útočí, že jo? No, na všechny budovy. Jo, to je jeden zásah, aha, to je super. To jsem si nevšiml. Že to je až takhle drsný. Tak jo. Hrozně ukecanej pirát. Tak. Jdeme. Hele, vem to. No. Tak. Já to radši odevzdám. Mám 4. Lepší to odevzdat. Hned. Než s tím chodit a chcípnout nějak blbě. Ale pojďme zabrat ještě tenhle síčkem. Budeme mít double síčkem v lajně. Oni zabrali Bruiser Camp, ale my taky, tak dobrý. Jo, oni zabrali bosse, kde vzali bosse? Tady, jo, oni jsou... On je tady vlastně, sakra. Ach jo, tak rychle. Zabít tohle šmejda a pak se teleportnou zpátky. Ne, dobrý, oni to vyřešili. Ježišmarja! Fuck! Flipping tables. To je blbý. Ale my můžeme jít taky na kor už. Na tohle se vykašlát a jít No jenže potřebujeme něco, čím to pušnem, že jo, nějaký... Tyhle si kempy, nebo nějaký... Tady chudáky creepy. Šmit tohle. Hoši, musíme se držet při spolu. A musíme hlavně vyhrát nějaký souboj. Protože jinak to nevidím. Buď musíme vyčistit nějakou lineu totálně. Nejlíp 2 aspoň. A tak jsem si vedl ze začátku dobře a pak jsem to... Tak... Potom. Hele, zpět. Dobci. Oni vás dostanou. Už dostali Valu, dostali Reinora. Shit. Říkám ty vole, že vás dostanu. Když tam jedete 3-5, tak... Já. Musíme si vybírat bitvy. Stačí, že já tady nedávám pozor a prohrávám nám to. Tady je Asmodan. Dobrý no, tak další salva. Tam radši nejdu. Můžu. Tak, kudy ma půjdou? Hele, Kerrigan je tady. Je zraněná, není zraněná, což je do... Ty... Já...
V podstatě udělá dvě schopnosti a je po mně normálně, tak to je krásný, no. Zapte tu Kerrigan aspoň, to nezabijem. Hrál jsem Zavalu jsem hrál, to je... nějak rozbilo. To je tahle sta. Ten, co to je, Demon Hunter z Diabla. Je jako nic moc, no. Oproti, já nevím, Kerrigan, nebo... Co jsme to hráli? Něco, co jsem ještě hrál? Už nevím. Ale to je... Sakra. To byl dobrý souboj. Ještě to chce... Co to je za ty sekance hrozný? Co ta hra blbne? Si to vůbec nesekalo? Alfa je alfa, no. Alfa verze. Budeme pomoct starý Reynorovi vyčistit lineu, nebo se vykašleme na Reynora a nepůjdeme na truhlu, protože truhla je už v háji. Budeme potřebovat najít nějakýho... Pojďme tady. Ale zpět. Hoši, to bylo jenom, nás chtěl vylákat. Kde je ten parchant? Má někde tady. Kam teď, Joši, kam teď? Kam dolů. Jdeme dolů. Chtěl by to bose, ale... To je tak silný hrdina tohle. To je tak neuvěřitelně silný hrdina. Ten protosák. Hrozný. Ale to je takový ten typ, za kterýho... Už vidím, že... Nebudu moc hrát, protože mi to prostě nepůjde. Ultimátku na tebe pustím, ty šmejde. Ale stejně umřu. No, takový kousek jí zbyl. Jo, dostal jí. Dva za jednoho. S tím se dá žít. Akorát jsem nemusel umřít zase já, že jo. A mám nejhorší skóre ze všech. Tak jo, musíme trošku začít hrát. To nejde takhle. Co tam, kdo tam umírá zase? Hele. Stáhněte se, hoši. Běž, Val, mazej. Ty jsi horší jak já. No, teda aspoň v těch smrtích. Byl asi u víc mrtvých hrdinů. Ale Vala je fakt, já nevím, to je, buď to je to těžký za ní hrát, no což jako je těžký za ní hrát, ale jako buď to na to musí být nějaká special, já nevím, taktika, strategie, něco, co prostě jsem nepobral z toho hraní za ní, protože ona opravdu málo života, je hnedka mrtvá, proto... Pojďte na bose, kurňa. You know what? Treasure for everybody, but mostly for me. On my way. No jo, jenže ty jsou tady dole, jich tam pět. Wow. Zase jsem mrtvý. Nejsem mrtvej. Máme někde nějakou fontánku. Co to je? Kurňa, nesekej se.
Fontánku už nemáme, co? To už nám zrušili. Není tady ten protosák parchantiácký. Jak to, že zabrali kanon? Co to je? Teď jsou tři mrtví. To zabiješ. Kazlaka. Dělej, zab ho. Stani ho. No jo. Já jdu za bracíčkem, aspoň. A už jdou na kor. Oši. Kurňa. Ne, to ne, to jsem nechtěl, prdele, to jsem chtěl. Kolik máš? 7 mincí! Dělej, zůstaň tam. Nech ho bejt. Hele, ať ho nechá bejt. Tak, pojď. Pojď sem. Jo. Šmejd. Na ně kašlu, na ty dublony. Ještě stan. Šmarja, tyhle z ty sféry, to mě teda... Rychle preč, já nechci umřít, se šmejt, ono nezabil. Jak jsme na tom? Mají 66%, my máme 89%, super. Ještě budou dvě salvy. Bum. 45%! Musíme... Kurňa... A je, bacha. My jsme tři mrtví, to je špatný. Kdo se nejdřív objeví? Reinor, no. Boj. Bose musíme zabít. Pušťem bose. No. Jdeme, hoši. Pojďme na bose. Hlavně se nikde... Kurňa, proč chodíš tudyma? A to se vykašli, jdi ho vrchem. Tam nebudou. Budou, jsou. A oni měli stejný nápad, to je blbý. Zapte healera. Ultimátní schopnosti! Koho jsme zabili? Au. Au. Rychle pryč. V tom nestůjte, jo, když tak, kdybyste si nevšimli. V tom zeleným prostě nestát, no. Já se radši teleportuju asi zpátky na základnu. Protože jednak se potřebuji vyléčit, abych zase neumřel. To bych byl úplně k ničemu. A za druhý tady jde tohle, takže aspoň až půjdu ze základny, tak budu moct sejmout tady ten... útok a tohle z toho se zabere Muradin. Jo, akorát. Ho. Výborně. Dublony máme pozbíraný, budeme jich mít dost, nebudeme, máme jich 10. Tak sbírat dublony, anebo pušnout bázi? Jdeme, máme to.
Ale... Ožiš, tady... Tady mi FPS trošku... Tak tohle byla hodně dobrá hra. Tohle byla hodně dobrá hra. Akorát si to myslím jenom sám, no. Hodně dobrá a hodně dlouhá, no. To jsem nečekal, že to bude takhle dlouhý. Jsem se, že Heroes of the Storm budu dělat krátký video, protože souboje trvají tak 10-16 minut. 40 minut. Takže máme dohromady 225 tisíc zkušeností, 30 zlotáků, 10 za výhru, 20 za dokončení hry. Ty byste teda nedostali, pokud byste odešli předčasně. A pak tady máme, že máme 5. level hrdiny, 12. level profilu a tady budu mít nějaký odměny, když dosáhnu u toho hrdiny určitýho levelu, teda konkrétně 6., tak dostanu asi poníka a dostanu obrázek na profil, no tak krása. Jo, Heroes of the Storm a hlavně Kerrigan. Kerrigan je super. Kerrigan je super, když hrajete trochu líp jak já, tak je ještě lepší. Uvidíme se zase u nějakého dalšího hrdiny, nevím, jestli stínu ještě někoho z téhle rotace. Je tady Arthas, je tady... Jo, Anubarak, je tady Malfurion, je tady Vala a otevřel se mi Asmodan, protože jsem dosáhl 12. levelu. A ještě by měl být jeden uzamknutý tady hrdina, ale ten se odemkne až na 15. levelu, když budu mít a ten nemám a ani ho nestihnu, takže nevím, kdo to je. Tak jo, možná bych chtěl ještě pak jednu hru nahrát s někým odsaď, buď to s Arthasem, anebo s Valou. Uvidíme, za ty jsem už trochu hrál, nebo si zkusím zahrát za někoho jiného. Malfurion vypadá zajímavě, to je support range, anebo ten Asmodan, to je takový hnusák. Blach. Tak jo, ještě jednou děkuju, díky, že jste sledovali tohle video a my se zase uvidíme příště. Tak čau.